Když máte místo dcer 4 zrzavé neřízené střely, s překvapením musíte počítat kterýkoli okamžik. Tati, já se budu vdávat. My jsme se rozvedli. Museli jsme prodat dům. Odjíždím na cestu po Evropě. Vítejte u Krejzových. Slyšel jsem, že vás táta pojmenoval podle abecedy. Aspoň je v tom pořádek. Ačko, Bčko, Cčko, Dčko. V téhle domácnosti bývá pěkný cirkus. Co vám uteklo? Tygr. Ale na návštěvě u ní se budete cítit jako doma. Sousede, přijdeš? Já jo, ale ty už dlouho ne. Nový komediální seriál. Tohle není normální rodina. Jeden větší cvok než druhej. Krejzovi. Takže, od 2. září na Primě.